Mladí a zatím neznámí. Beatles v Hamburku v roce 1960. Snímky pořídila německá fotografka Astrid Kircherová, která se s kultovní čtyřkou spřátelila a byla zasnoubena s baskytarou Stuartem Sutcliffem až do jeho smrti v roce 1962. Teď se její fotografie budou prodávat na aukci v New Yorku. Arlan Ettinger, ředitel aukčního domu Guernseys, říká, že snímky ukazují Beatles předtím, než se z nich staly uhlazenější hvězdy. Když Beatles připluli na scénu poprvé a už nějak tak byli známí, byla to taková uhlazená skupina. Všichni měli stejné oblečení, jejich vlasy byly stejné, byly jako jedna bytost. To, co vidíte tady, je pohled na dobu, kdy byli nekultivovaní drsní zelenáči. Kromě fotografií získá vítězný zájemce také negativy a copyright, což podle Ettingera poskytne kupci bezprecedentní přístup k Beatles. Umožní vám to kontrolovat, tyto pozoruhodné snímky Johna Lennona, Paula McCartneyho nebo jiných Beatles, a proto je tahle nabídka tak jedinečná. Není to jen samotná fotografie. Fanoušci budou mít šanci tyto poklady koupit 24. a 25. září v New Yorku.